Zdar jak svině, ale klá ryba. Vítám vás, páni a dámové, u dalšího unboxingu po nějaké době. Je to poměrně dlouhá doba, kdy byl myslím nějaký unboxing a dneska to máme, už to asi můžete vidět tady dole v názvu, ale přece jenom. Konečně nové hodinky Samsung Gear S3. Samozřejmě teďka vidíte, ještě mám na sobě S2 Samsungy, který jsem původně chtěla do soutěže, nebo aby si o ně někdo zasoutěžil, což teda asi nakonec seru, protože lidi jsou nevděční kurvy, nebo aspoň někteří. Takže buď je prodám, nebo je dám nějakému donatorovi, prostě nějakému člověku, který se mi snažil pomoct, tak někdo, asi vypíšu všechny donatory, co mi někdy poslali peníze a někomu z nich to dám. Ještě uvidím, to je nepodstatný. No a poněvadž za pár dní vyjde nový telefon, Samsung Galaxy S8, mám předobjednaný plusko, tak jsem si k ním samozřejmě koupil tady tyhle hodinky. To znamená, tady tyhle pomalu můžu sundat, pomalu je můžu ty vole, nevím co, nebo ještě si je necháme, víte co, ještě si je chvilku necháme. A půjdeme se tedy podívat na tento poklad, takže to otevřeme, ježišmarja, to je ono. Tak máme tady takový rambošátek, ukáž, jde to. Jo, super. Tak, tady máme obal, na tom taky ještě nějaká folie, kurva to je folie jak hajzo. OK, tak dáme další folii, takhle, že už to padá. A půjdeme se tedy podívat rovnou na vnitřek, jak to tam vypadá. Máme to tady samozřejmě nálepkama zapečetěné, aby se do toho žádnej pirát nedostal. Já to zkusím už krábnout, škoda, že nemám nechty, ale nejde to. Jde to velice špatně. Fakt, že jo, oni tam mají normálně rohy, že se uštipávají rohy normálně z toho. Já nevím, jak to vidíte, ale já tady potřebuju nějaký nožík nebo něco. Ale ne, ono to půjde, ono to nakonec půjde. Jinak samozřejmě S3 oproti tady těmhle S2, jinak taky mám klasiky, nevím, jestli to tam jde vidět, tak jsou oproti ním samozřejmě ve všech ohledech jako jsou lepší, mají. Ježišmarja, to se odlupuje úplně na hovno teda. Nebudeme samozřejmě jako říkat, co to má za hardware a podobně. Samozřejmě ten je ve všech ohledech lepší, je to prostě plynulejší a podobně. Ale v čem je to opravdu lepší, tak je vizuál. Vizuál, který se mně opravdu strašně líbí. Oni jsou bytelnější a vypadají tak, jak kdyby víc chlapácky. Tady tyhle jako samozřejmě nevypadají jako nějak ženštile, nebo nevím co, když se na ně podíváme. Tak prostě jako pohodička, ale přece jenom když je potom srovnáme S2 a S3 vedle sebe, tak uvidíte, že ty S3 jsou fakt jako takový prostě víc chlapsky, jo? Nebo já nevím, jak to přesně prostě říct. Tak, otevřeme krabičku a už je tady máme, páni a dámové, tady nic jiného není. A hle, zde jsou taková nádhera. Takhle to vypadá, je to samozřejmě i s nabíječkou. Ale ještě tedy, než se podíváme na ty hodinky, ty dám za tím bokem, tak se podíváme, co zde máme vevnitř. OK, tady máme náhradní... Ne, tak nic, máme tady nabíječku, jasnačka. Tady rychlej průvodce, ale počítám, že to bude úplně stejný. Průvodce. A ještě tady je dvojka. Jo, tady jsou, vidíte, náhrady, ovšem ty, myslím, že jsou menší než ty originály, takže to tam necháme. Navíc teda, ty, co mám na sobě teďka, tak jsou kožený, tady tyhle jsou gumový, což teda nevím, jestli je lepší nebo horší, ale tohle, víte co, to se dá vždycky vyměnit, to je ta poslední věc, přece jenom. Takže to je všechno a podíváme se tedy na samotné hodinky. Zde k tomu samozřejmě nabíječka, která je tedy, jo, ze spodu nějak, jasný, tady ještě máme nějakou krytku, nebo nevím tedy, co to je, tady tohle. To asi budu muset zjistit, na co to je. Ale je to nějaká gumová krytka, ty vole, na co, navrch, nebo, no nepodstatný, každopádně tohle je tedy samotná nabíječka. Zde vlastně máte konektor, micro USBčko, nebo jak se mu nadává. A tady tímhle se to vlastně takhle nabíjí. Když ukážu, tak jakmile máte hodinky,
Jakmile máte hodinky vybitý, tak je vlastně takhle krásně dáte na nabíječku. Lup! A je to. Já si tady jen přehodím hudbu, ať nám to tady nehodí nějaký copywriting, vole, a podobné pičoviny. Tak a mrkneme se tedy, jak říkám, tohle tedy samotná nabíječka, Samsung, blablabla, a mrkneme se tedy na samotné hodinky, které, jak můžete vidět, oproti těm, co mám, tak jsou úplně brutálně bitelné. Jsou teda o trošku těžší, nebo o trošku, ta váha je tam poměrně, ta váha, změna váhy je tam poměrně znatelná. Čau. Ta změna váhy je tam poměrně znatelná teda. Jsou fakt jako těžší. Ale když se na ně takhle podíváme, tady vidím ještě ochranou fólii, kterou odlepíme. Lup. Tak, takhle tedy vypadají. Z druhé strany taky ještě dobře, taky to odlepím, aby se neřeklo. Jasný, ještě tady je na tým nějaký hajzl, který odlepím. Kurva, to je polepený, vole, pičovinama. Tak, zde už tedy samotné hodinky. Opět mají samozřejmě obruč, ze kterou se dá pohybovat, což samozřejmě slouží k tomu, že to má nejenom dotykový displej, ale můžete vlastně pohybovat nebo vybírat aplikace právě pomocí tady té obruče. Z druhé strany samozřejmě klasika, že vám to tady tímhle šmejdem měří tepovou frekvenci a podobné věci. No a takhle tedy ty hodinky samotné vypadají. Já potom ještě přehodím kameru a podíváme se na oboje dvoje. Každopádně, když to tedy srovnáme, tak přece jenom tohle S2, tohle S3, oni jsou fakt jako celkem znatelně menší, no to až takhle nejde vidět. Ale já tady teďka přehodím kameru a srovnáme si to, OK? Takže zde je trošku tedy ten bordel, co z toho bylo a nebylo. A tady už máme samotné hodinky. Když se podíváme, tak jak říkám, jo, ty S2 fakt jsou znatelně menší. S3. Co mě teda trošku mrzí, že tohle je gumový hřemen, jo, že není kožený. I když to je asi na zvyku, uvidíme, jestli se na to zvyknu nebo ne. Ostatně jako přeměnit to, vyměnit to, jako zase není až takový problém. Ale takhle to tedy vypadá. Takováhle potvora. No uvidíme, jak budou vypadat na rukách a samozřejmě jsem s nimi nadmíru spokojený, no. Teď otázka teda, co udělám s těmahle potvorama, s těma S2, ale tyhle už jen tak z ruky nedám, no. Pravdu, když se podíváme zblízka, zaostří se potvoro, zaostří se. Zaostří se ty šmejde, nebo ne? Nechce se tomu, a už. Tak jako vidíte, že ty detaily a podobně, je to opravdu precizní, luxusní práce. Samsung Gear S3, nebo Gear S3. Opravdu nádherný, vychytaný, překrásný. Tak, tyhle ovšem taky jsou luxusní, co si budeme povídat. Tak, já naposled tady přehodím kameru. Co si budeme povídat, každý hodinky má něco do sebe. Samozřejmě tyhle tím, že jsou novější a podobně, tak prostě tam není co řešit. No a když si je dáme přímo na ruku, podíváme se, jak mi budou pasovat na ruce. Je to fakt trošku nezvyk, ten gumovej řemen. Tak. Tak jako hnedka jde vidět, že jsou fakt takový bitelnější, větší a takový prostě chlapský. Ale jsou i těžší, což jako je strašný nezvyk. Tady tyhle jsem na ruce ani necítil. A tady tyhle jsou fakt takový jako bitelný čupky, no. Ale je to na zvyku, no. Při nejhorším je zase někomu prodám za pár tisíc, nebo dám do soutěže, že jo, nasrat. Žádná soutěže. Tak jo lidi, snad se vám tento unboxing líbil. A v brzké době, troufnu si říct, že dneska máme 6.4., takže asi za 15-20 dní plus minus se budeme moci těšit na unboxing Samsungu Galaxy S8 Edge Plus, nebo si se nepletu, myslím, že ano, což přece jenom taky bude celkem pálka raketa, tyjo, jak se tomu nadává, mobil za 25 litrů, nejnovější, plno nových technologie, hlavně to tam má vlastně s těma sítnicema a podobné věcma, ale o tom zase příště v následujícím videu. Takže jo, tyjo, ale přece jenom je to změna, je to fakt strašná změna, tyjo, ale snad se na to navyknu. Takže se mějte opět u nějakého brzkého unboxingu, možná příští unboxing bude na suplementy, které dostanu od jednoho nejmenovaného člověka, uvidíme, jestli to vyjde nebo ne.
Mějte se a zase u nějakého unboxingu nebo čehokoliv jiného brzy na viděnou. Čau.